To je moje slepička Sněženka. Celá bílá jako kytka Sněženka. Je roztomilá a hodí se každému. A co tu máme? Její dvě spolubydlící a tam vzadu. Tam. To jsou další slepičky. No tak. Ty nikam nepůjdeš, Sněženko. Tak. Kdybyste chtěli vidět, tady je máme. Jdeme dovnitř. Tady máme ty slepičky. Sněženko, co tomu říkáš? Že tam pěkně žerou. Další slepičky jsou tu v klidu. Žijou tu. Snáší. Že ano, Sněženko. Takže, Sněženko, teď půjdeme dál. Akorát zavřu dveře. Tak jdeme. Sněženka, slepičky a jdeme. Tašku, barák, slepičky, toto. A tady máme dveře. Nevidíte to? Ne, nevidíte. Ale snáší na hnízdě. Aspoň jste slyšeli zvuk. Tady je ta největší slíčka, co tady máme. A je moc pomalé. Ostatní slepičky si tu hrajou a jsou tu spokojeny. Sněženko, běž za nimi. No tak Sněženko, nestyď se. A tady máme dalšího šampiona. A chcete vidět Sněženčinu sestru? Je to tamta s tím červeným ocasem. Sněženka je toto a ona je tamto. Ano, přesně to bílý, co utíká. Takže Sněženka a její sestřička. A další dovezli se Sněženkou a s její sestřičkou tam tu šedulku. Vidíte, jak pelaší? Tam je úplně vzadu. Tady můžete vidět její zadek. Ano, tak to jsou tatínkovi slepičky. Hnědka, hnědulka, hnědulečka, černoušešička, šedouška, Sněženka tam vzadu. Tohle je Sněžunka. Tady je Sněženka. Taky se jí nebojte a pohladte si ji. Ona je hodná. Nic nedělá. Tak to jsou tačkovi slepice.